si myslím, že jako obyčejný fanoušek nejsem, protože třeba takový obyčejný fanoušek si ho poslechne a nechá to takhle bejt, ale já vlastně o něm píšu, nebo si tu kroniku, nebo pořád kupuju nějaký knížky, co vyšly. A já si myslím, že tady toto jsou zrovna takový knižní klenoty. Utichlo náměstí, jakoby nálestí. Tady tenhle notýsek je moje kronika, vlastně Karla Gotta, který si píšu od roku 89, to znamená od svých 8 let. Já jsem si to psal vlastně už jako malý kluk, jsem si to vlastně psal na papírky a takhle jsem si to schovával a vlastně o něco později jsem si to takhle sepsal do jednoho. První zahlédnutí Karla Gotta, seriál Cirkus Humberto, vlastně potom jsem viděl pohádku 3 oříšky pro Popelku. Z něho vznikla velice hezká písnička, nebo vlastně o rok později jsem viděl první videoklip Karla Gotta, Hříšné bolero v 9 letech. Tak u nás vlastně v rodině ho takhle nikdo jako moc rád neměl, jo? To spíš tak jako nevím, proč to na mě zrovna padlo, co mě tak na tom zaujalo, a vlastně tady toto nevím ani vysvětlit, proč. A například ve škole jsem se s tím ani dřív nechlubíval, protože si říkám, vlastně jsem malej kluk a poslouchám člověka, který mu je tady najednou přes 50 let. Páni a paní, vím, jak se duší žál. Já tíhnu duší jen klejny kar. Tenkrát se to vlastně provalilo, že tenkrát vlastně učitelka chtěla, aby jsme napsali jako do písemné práce, koho posloucháme. Vlastně tenkrát řekla, že 3 nejlepší budou vystaveni, tak mě nenapadlo jako nikdo jiný než Karel Gott. A vlastně překvapující, že jsem byl jako první nejlepší, že jsem to tak jako pěkně napsal. Jako i sama jako ta učitelka byla v té době překvapená, že už vlastně se tak tomu Karlu Gottovi vlastně dlouho věnuju. Úplně poprvé jsem se s ním setkal v roce 2002, to bylo jeho novánoční koncert tady v hale Rondo, tak to byl jako vlastně můj první koncert, kdy jsem ho viděl. A můžu říct, že jsem vlastně viděl show vlastně velkolepého člověka, umělce, legendy. A byl jsem velice překvapený, jakou on to zvládl jako perfektní formou hlasovou. Ukážu ti cestu rájem, pojď a přestaň se mi smát. Jako tady ta složka slouží pro nejmenší výstřižky a tady tahle, tady ta trojka je vlastně těžká. Je vlastně seřazená, kde jsou vlastně takhle seřazený opravdu už ty formáty A4, jo. Kde už jsou to takový ty dvojstránky. Já i sbírám ty bulvární plátky, samozřejmě, ale tomu nevěřím. Jsou i lidi ochotní, že když mají nějaký přečtený časopis nebo noviny, tak mě to hodí do schránky a vlastně já už vím, že tam někde bude Karel Gott. Dneska momentálně není nic. Pojď sem. Já jsem si našel v Rytmusu života jeho adresu, tak jsem mu napsal. Vlastně dá se říct, že jako přes dopisy, že to takhle probíhá, protože takhle mě čas od času jako pošle fotku s věnováním, kde mu vlastně napíšu svý vlastně jako požitky, proč ho poslouchám, co se mě na něm líbí. A vlastně nikdy jsem mu nic nevytkl, protože takovému člověku se ani nic vytknout nedá. Povětšinou odepíše za ten měsíc, za 2, protože samozřejmě těch fanoušků jako žádostí o podpis nebo odepsání je hodně, takže takhle celkem už mám 4 fotky s věnováním. Členem fanklubu nejsem, protože ani nevím, jak se do něho dostat. To je jako trošku s tím takový problematický. Za takovouhle dobu, si myslím, co ho poslouchám, už bych tam měl být dávno.